Co je to? Zvratky. Je to tu jako v chlívku. Beru to zpět, prasata žijí čistěji. Překvapuje mě, že policie nehledala ve vašem bytě mrtvoly. Dokáží naše hvězdné uklízečky Kim a Eddie proměnit toto nechutné obydlí v místo vhodné pro romantiku? Je to špindíra. To je, to rozhodně je. Prima uvádí. Máte doma uklizeno? Ministryně pro špínu Kim Woodburnová a Eggie McKenzieová z Velké Británie přijeli do Ameriky napravovat přečiny proti pořádku. Jsme v Resídě v Kalifornii. Resída je hezká, Eggie. Ano, je krásná. Nemůžu uvěřit, že v Resídě jsou nepořádní lidé. A cval. Naše dnešní nepořádnice je Caroline Isaacová, která se lépe stará o své koně než o svůj odpudivý byt. Jednou jsem se ráno probudila a bylo to tam nechutný. Asi se to přes noc rozmnožilo jako malí králičci. Je sama? Ano, je jí 26. Její přítel se nechce přistěhovat, protože se mu to tam hnusí. Každý den si nosí domů kousek své práce. V manžetách, kalhot, v kapsách a všechno vypadne až v jejím bytě. Lepší je stát v mých koblihách, než vkročit k ní domů. Brzděte! Není to jen pach stáje, s čím se Kim a Eggie setká při inspekci v Carolinině bytě. O, Kim. Probožného. Otevřete někdo okno, to je hrůza. Páchne to tu močí. Ano. Co je to? To je suché hovínko. Ne, není. Suché hovínko! Já to očichám. Dobře. Obýváku na pohovce. Co tady ještě najdeme? Nechci už nic hledat. Bože, je jich tu spousta. Tady je ještě něco. Jak to, že nic necítíš? To je tvoje specializace, vysluš si honorář. To je čínské jídlo. Ano, čínské jídlo. Proti tomu hovínku je to svěží vánek. Co je tam? Proč má tohle v ledničce? Co pak se tady děje? Bože, myslím, že je trochu střelená. To páchne jako něčí zadek večer v koridě. To vypadá... Ne, ne, ne. To je odporné. Co je to? Zvratky. Co pak je tohle? Může to být od hovínka. Eggie? Oh, to jsou zvratky. Vážně? Zvratky. Kdo nebo co je odpovědný za tyto ohavné výměšky? Moje kočka vyblinká všechno, co sní. Nikdo neví, proč. Proč ta ubohá kočka takhle zvrací? Je to všechno na podlaze. Proč si Caroline vytváří zásoby těhle zvratků? Když počkáte, až zaschnou, líp se uklízejí. Když jsou mokrý a nechutný, tak se mi z nich chce zvracet a navíc nechávají skvrny na koberci. Teď je tady asi 800 hromádek. Carolinin přítel není jediný, kdo je postižen. Mám astma a prvních pár měsíců našeho vztahu jsem dělal tvrďáka, ale už nemůžu předstírat, že u ní doma dokážu dýchat. Nebyl jsem tam asi 9 měsíců. Kdyby Justin přece jen přišel, asi by se chtěl vyhnout koupelně. To je hnus. Hrůza, vůbec jí to nemění. Je to špindíra, chudák kočka. To je, to rozhodně je. A jako by to Caroline chtěla dokázat, zanechala tam zaschlý důkaz. Nechala tady svoje kalhotky. Tady jsou další. A to věděla, že přijdeme. Nemá kousek sebeúcty ani za své osobní věci. Doufejme, že Carolinina ložnice nepřidá léta našim královnám uklidu, až je zkontrolují.
Ty zvratky jsou všude po podlaze, to je odporné. Já vím. Chudák Číča. Tohle nemůžeš v Americe říkat. To je ženské přirození. Číča? Je to sprosté. Kde je povlečení? Co se to tady děje? Tohle vůbec není povlečené. Podívej se na tohle. Kočičí bobek, to je nechutné. V její posteli. Spí na kočičím hovínku. Neskutečné. Na kočičí fekálie jsme ještě nenarazili. Viděli jsme hrozné věci, ale tohle je poprvé. Počkejte, až uvidíte kuchyň. Tohle je továrna na penicilín. Je všude, jen se podívej. 15. září 2003. Kim, za chvilku tě smích přejde. Připrav si nosní dírky. Taky to zkusím? To je síla. Kysaná smetana. Máme štěstí. Otevři to. Pane jo. To vypadá spíš jako motorový olej. Dělej, vrátíme to tam. Tohle je zajímavé. Můžeme to zavřít. Dělá se mi zle. Tohle je hnus. Teď si přeju, aby se zjevil anděl strážný, slahví whisky a dvěma brčky. Koktejly počkají, Kim a Eggie musí sesadit Caroline z koně. Trochu jí to vytmavíme. Ahoj, Caroline. Ztratila jsem řeč, ale ona se jistě vrátí, až vejdeme dovnitř. Jste špindíra. Zvládne to Caroline, až si Kim a Eggie podají? Pane bože. A půjde odstranit to strašlivé znečištění? Hvězdné uklízečky Kim a Eggie hodlají naučit čistotě Caroline, jejíž přítel se k ní nechce přistěhovat, dokud se nepolepší. To je suché hovínko. Ne, není suché hovínko. Pozor, budou létat chlupy. Máte krásný byt, ale je jako chlívek. Beru to zpět, prasata žijí čistěji. Jestli s tím neskončíte, umřete ve špíně. Zvratky na podlaze. V tomhle bytě se opravdu krásně pohybuje. Vyrostla jsem ve stodole, takže mi hovínka nevadí. Je to váš domov. Nestrácíme tady čas? Chci ho uklidit. Vy nepoužíváte popelník? Používám, vidíte, že je plný. Koš na odpadky je prázdný a tady jsou pytle. Celý byt je koš na odpadky. A co Caroline řekne o své příšerné ledničce? Nebo jí zdřevěnil jazyk? Neotvírám ji, ani si nevzpomínám, kdy jsem naposledy koupila kysanou smetanu. Je to tam jako na hřbitově. Slušně řečeno. Pane bože. Takhle se asi cítí její kočka. Překvapuje mě, že policie nehledala ve vašem bytě mrtvoli. Jakou výmluvu má pro toto nepopsatelné spodní prádlo? Hodně se jí chválí po zemi. Jo, já vím. Sednete si na záchod, sundáte je a necháte tam? Přesně takhle to dělám. Nemávejte nám s nimi před nosem, ano, děkujeme. Dám je tam, kde jste je našli. Vy jste čuňátko, vidíte. Obvykle ne. Je čas s tím něco udělat. Možná ano. Krása, ale pro mě malá. Jsem velmi vyvinutá žena. Manžel mi říká, že jsem jeho masité potěšení. Počkejte, to ne. Dovolíte? Do toho nemáte co mluvit. Jakmile je nepořádek odstraněn, Kim se navlékne do svého pracovního oděvu. Ty máš hovínka, já mám zvratky. Obojí je hnus. V pořádku? Děkuji, doufám, že ty taky. Ano, díky za optání. Pojď, Exi.
Proměnit tento nelidský příbytek v hnízdečko lásky znamená překonat problém s chlupy. Váš přítel má prý děsivé astma, že? Ano. Pokud tohle neodstraníme, nebude žádná vášeň. Každý chloupek, který odstraníme, v něm rozdmíchá vášeň. Každý, kdo má astma nebo infekci dýchacích cest, musí při takovéhle práci nosit roušku. Já astma nemám. A vy také ne. Naše hrudníky jsou zdravé. Vidíte? Velmi. Ale vážně, gumovými rukavicemi takhle sbíráte chlupy. Ty kousky vyberete. Víte, kolik práce udělá při úklidu obyčejná gumová rukavice, kterou máme většinou doma? Já ne. Myslela jsem si to, ale jsem k vám velmi zdvořila. Od zaneřáděné pokrývky přejdeme ke kobercům. Detektiv Špíny Eggy je právě zkoumá. Chudák Justin má astma a v žádném případě se sem teď nemůže nastěhovat. Pomocí tohoto mini vysavače zjistíme, čemu přesně by tady čelil. Stačí, vypneme to? Tuto kazetu pošlu do laboratoře, aby zjistili, jak to tady vypadá. Když už jsem u toho. Celý byt je posetý kočičími zvratky. Vezmu jeden vyschlý vzorek. Je rozkošný, že? A taky ho pošlu do laboratoře. Chlapci asi budou překvapeni, až zjistí, co v něm vlastně je. Když dojde na čištění potřísněného koberce, Caroline je strašpitel, ale Kim má nápad, který je dokonalost sama. Když kočka zvrací, snad už teď chudáček nebude. Je to všechno vlhké a jde to snadno uklidit, ale protože jste to nechala vyschnout, seškrabeme to tímhle. Stará, dobrá sodová voda. Vidíte, jak šumí? Odstraní i ty nejmenší skvrny. Udělali jsme to škrabkou, ale něco pro vás mám. Galoše. Obojte si je. O, jen do toho. Docela legrace. Jestli si chcete užít legraci s Justinem, můžete tohle oba dělat v těch galoších nazích. Těla se proplétají, vášeň narůstá. Už to chápete? Jste veselá? Šlápněte na to vlhké a udělejte tohle. Bože, s Justinem to bude krása, uvidíte. Snažím se podpořit váš zdravý vztah. Nezavrhujte to, dokud to nevyzkoušíte, je to báječné. Už to není vidět, nikdo nepozná, že to pozvracela kočka. Se svým mužem si uděláte krásné odpoledne úklidu a vášně. Eggy pozve odborníka, aby se vyjádřil k zdravotnímu stavu kočky. Když to tady vidím, říkám si, aby ne. Podaří se našim vévodkyním Špíny dát tento byt do pořádku? Odstranili 150 litrů z vašich koberců a pohovek. Oh. Caroline má kočku s velmi choulostivým žaludkem a tak naše královny úklidu vedou lítou bitvu, kterou nazývají operace dávení. Promiňte, tady jsem právě vyčistila zvratky. Aby se zabránilo opakování tohoto problému, Eggy se radí s veterinářem Jeffem Verbrem. Kočky jsou úzkostlivé na čistotu. Takový záchod by nikdy nepoužili. Raději na něj nepůjdou a proto všechno vyzvrací. Když to tady vidím, říkám, aby ne. Vidíte, že se kočka snaží dostat k novým čistým granulím. Nejspíš je vyhrabává tlapkou, ale Caroline pak přijde a všechno kolem nasype zpět. Nechtějí žrát a dělat potřebu na stejném místě. My také ne, tak proč kočka? Tenhle záchod je naprosto nepřijatelný. Já vím. Jak často splachujete záchod po použití? Pokaždé? Obvykle. To též platí pro kočku. Já vám teď ukážu, jak umývat záchod, protože tenhle už si to dávno zasloužil. Páni, to je tíha, je to jako beton. Tak husté. Používáme saponát na nádobí, který je pro kočku bezpečný. Dobře. Když nevadí lidem, co by na něj kočka nemohla dělat potřebu? Dáme čistý igelit. Hodně. Bezva, to je přepich. Bude tam sedět celý den. Určitě. Vyžaduje to smečku profesionálů, aby vyčistili tenhle špinavý domov.
Zatímco se dávají do úklidu, Kim ukazuje Caroline, že nejlepším přítelem dřeva je včelí vosk. Vsakuje se dovnitř. A dřevo vám moc děkuje. Eggy čistí odpadkový koš. To je ohavná zakyslá hrůza. Bože, fuj! A Kim má voňavý plán, jak zajistit, aby byla všude cítit jen láska. Musíte čistit popelník, protože jinak se toho zápachu nezbavíte. Použiju papírovou utěrku. Nepoužívejte látkové, které máte na nádobí. Odstraní to pach popela. Není to žádná věda. To není. Umýváte ho občas? Jo. V kbelíku? Ve dřezu. Zrnky a talíři dáte všechno k sobě a kávovou konvici navrch. Jak je libo, drahoušku, ale já bych to nedělala. Ale ještě jsme neskončili. Postříkám ho. Pohltí se tím pach a osvěží vzduch. Mám pěknou vrstvu toho pohlcovače. Až ten povlak uschne, popelník se bude mnohem lépe čistit. Čichněte si. Ohromila jsem vás? Ano, opravdu velmi. Je to prostě ve mně? Je to něco úchvatného. To jistě. Caroline a Justin jsou vysláni na procházku, zatímco tým Kim a Eggy se ujímá vlády, aby tento divoký byt neměl chybičku. Jaká nebezpečí zůstávají v Carolinině nepřirozeném obydlí? Taková hodnota může Justinovi způsobit smrtelný astmatický záchvat. Zláká Justina kouzlo antiseptického domova, aby se nastěhoval? To je hrůza. Caroline svádí na svou kočku špínu, která odrazovala jejího přítele. Musíš si uklidit byt, jinak se nenastěhuju. Zlikvidovali Kim a Eggy všechny nechutnosti? Udělali jsme vám prostor, abyste se mohli nastěhovat do toho bytu a nebylo to vůbec snadné. Byla tam kočičí hovínka, kočičí moč, zvratky. Kočičí zvratky. Bylo to otřesné na dvoupokojový byt. Je to velký byt. Až budu chtít, abyste mluvila, vyzvu vás. Tady je asi 50 litrů špinavé vody. Odstranili 150 litrů z koberců a pohovek ve vašem dvoupokojovém bytě. O. To nebylo vše, co našli v Carolinině znečištěném koberci. Včera jsem udělala mikrovysavačem test na alergeny. Očekávané hodnoty jsou v rozmezí 1 až 8. Váš koberec měl 80. To by mohlo Justinovi způsobit smrtelný astmatický záchvat. Promiň, miláčku. A nejen to. Našli jsme spousty bakterií v kočičích zvratcích. Byl tam Staphylococcus epidermis, který může způsobit vážnou infekci v otevřených ranách. Nemáte žádnou omluvu. Takže vy dva, nehleďte na námahu a uklízejte. Ukážeme vám, co jsme udělali, budete nadšení. Bože. Páni. Před 24 hodinami byl Carolinin obývací pokoj plný nepořádku a kočičích zvratků. Teď je v něm veškeré pohodlí. Skoro bych to tady nepoznal. Pane bože. Máte domov namísto jednoho velkého záchodu a smetiště. Je to rozdíl, vidíte? Pane bože. Klekněte si a přičichněte k podlaze. No tak, já si kleknu taky. Já jsem všechno očichala. Poslechnu vás. Hezky společně. Neucítíte žádnou špínu. Tak co říkáte? Přičichla si ještě jednou. Nemůže to být tak strašné. Tohle jsem nečekal. Určitě se přistěhuju. To je dobrý začátek. Můžeme vidět zbytek? Kuchyně, ve které zahnívaly mléčné výrobky, je teď jako z pohádky. Pane bože. Líbí se vám? Podívej na můj pult. Jen se leskne. Kde je nádobí? Lednička je vydrnutá. Není tam žádné zahnívající jídlo. Nezapáchá. Budete ji udržovat čistou? Ano. Opravdu ji budete udržovat čistou? Ano, paní. Záchod byl minové pole exkrementů. Teď je to toaleta na úrovni. Pojďte se podívat. To je krása.
Je vidět podlahu. Jen se leskne. Nevím, co tady bylo, ale nedalo se tady stát. Bylo toho hodně, co tam nemělo být. Nějaký kuličky. Kuličky hovínek. A Caroline na ložnice byla noční můra. Teď je jako ze škatulky. Páni. Žádné zvratky. Všechny zvratky a všechna hovínka z postele jsou pryč. Moc hezký. Asi si hned lehnu. Předtím bych si na to ani nesedl. Je ostuda, že jste měla tenhle hezký byt zavalený špínou a nepořádkem. A když jste se té špíny zbavili, rozhledněte se. To není jen obyčejný byt, to je opravdu krásný byt. Ano. A aby to tak zůstalo. Poslouchejte, Caroline. Máme pro vás rozpis. Každý den musíte vybrat a vysát hovínka. To je pro Viliho velmi důležité. A tohle uděláte hned potom. Otři si tlapy. Slyšíte mě, Caroline? Ano, děkuju vám. Necháme vás tady v té nové ložnici. Ne, jen zůstaňte. Nechceme vám do těchto věcí zasahovat. Děkujeme. Naschle. Děkujeme. Je to super. Uběhly 2 týdny. Udržuje Caroline svůj domov čistý nebo sešla z cesty? Vida, koberec je evidentně bez kočičích zvratků. Uklízím je hned, jak je najdu. Do kuchyně se vplížil malý nepořádek, ale Caroline na toaleta vypadá báječně. Každý den uklízím kočkolit. Justin se přistěhoval a Caroline zakrývá svoje deky plastovou fólií, aby ho chránila před alergií. Jde to dobře, zatím žije. Zdá se, že Caroline teď bude žít v čistotě. Dělej, drahoušku. Mám ty nejhorší práce. Čím víc uděláme za ní, tím víc bude doma uklízet. Kde máš svoji lopatu? Držím kbelík, mám jen 2 ruce. Podívej, co se mi provedla s botama. Udělala si to schválně. Jsi pěkně zlomyslná. A neloudej se s tím. Dobrá práce, díky televizi mám čisto. České znění připravili Daniela Bartáková, Zuzana Skalická, Petra Tišnovská, Jiří Valšuba, Petr Gelnar, Vít Kabelka, Jiří Čupr, Lea Suchánková a Jana Stejskalová. České znění v roce 2008 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.